Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta Rentiera. Dneska, tak jako na začátku každého měsíce, pro vás máme investiční výhledy. Budeme hodnotit, co se dělo v měsíci květnu. A tak jako vždycky, tady bude i náš analytik a společník ve firmě Damajstorovič. Ahoj, Dane. Ahoj, Jirko. Dobrý den. Dane, nebudeme to zdržovat, pojďme se podívat na to, co se dělo. Co se teda dělo na akciových trzích vlastně v měsíci a květnu? Viděli jsme, že vlastně šli spíš do strany, tak co, co zatím, co zatím stojí? Tak trhy šly do strany, možná mírně skorigovaly i vzhledem k vývoji měn, pokud budeme koukat na ty indexy v korunovém vyjádření, to si pobojím potom za chvilku. Ale to, co se dělo, tak bylo určitý ochlazení takových těch optimistických očekávání toho, že inflace bude rychle zvládnutá. Díky tomu dojde k rychlému snižování úrokových sazeb. Tady v Čechách jsme se možná trošku inspirovali to, že Česká národní banka poměrně jako hodně a rychle snižovala ty úrokové sazby a očekávalo se, že něco podobného udělá třeba FED a ono se to nestalo. To, co jsme mohli vidět, tak byla spíš opatrná retorika toho FEDu, Uh, oni si neprotiřečili, oni jsou v té její opatrné retorice konzistentní, ale to, co se zásadně změnilo, je uh, velmi výhled na to, jak rychle budou snižovat a okolik. Dané, my jsme o tom mluvili v některém předchozích dílů. V loni, v dubnu nebo v květnu na konferenci, kde jsme byli, tak tehdy Eva Zamrazilová z Rady Centrální banky mluvila o tom, že Uh, inflace by začátkem letošního roku měla klesnout na 2%. Hmm. My jsme se tam tomu všichni tak jako uh, zasmáli, no, všichni hmm. analytici tenkrát uh, schazovali vlastně ty uh, analýzy České národní banky v době, kdy inflace byla 10% plus, že vlastně odhadujou, že bude 2%. A ten jejich odhad se vlastně naplnil, reálně inflace byla, nebo je vlastně na úrovni kolem 2%, tím se teda omluvám Evě Zamrazilový, že jsem jí nevěřil <laughs> minulý rok. A, a, jak hodnotíš ty třeba kroky České centrální banky? Protože Černobyl vlastně snižuje sazby, začala je snižovat už v době, kdy inflace byla vyšší, že? už a koncem loňského roku, vlastně, že v roce mm. sazby šly dolů a to ještě nebyla inflace vlastně na úrovni pod 5% ani. Přesto vlastně je snižovala, dostali se vlastně na 2%, inflace vlastně nikam se zatím neutrhává, neutrhává neutíká. Hodnotíš ten postup České národní banky jako dobrý? Je to něco, z čeho by se mohl poučit, poučit třeba FED, nebo je ta situace v Americe trošičku jiná? Já si myslím, že ta situace je tam trochu jiná. Už z pohledu toho, co všechno ovlivňuje FED a co ovlivňuje Česká republika. Protože když se podíváme Čím můžeme ovlivnit jako Česká republika a našimi úrokovými sazbama svět vlastně ničím. To, ta doména, kde působí ta naše měnová politika, je hlavně tady tuzemská, lokální, když ten FED ovlivňuje globálně tu ekonomiku. Už je to tím, že tržní kapitalizace všech těch společností je 60 až 70 celosvětová koncentrovaná směrem k Americe. Dolar jako měna se používá na většině cizoměnových transakcí, minimálně na těch hlavních zahraničních obchodech. A v momentě, když šáhnete na úrokový sazby FED, tak vlastně tohle všechno ovlivňuje. On ovlivňuje svýma úrokovýma sazbama sílu dolarů, tím pádem i celý mezinárodní obchod, který obchoduje v dolaru, a toho je prostě obrovský množství, a že oni jsou si toho vědomi, to je zásadní rozdíl. To je zásadní rozdíl, proč ten FED přistupuje k té politice, řekně, mnohem opatrněji a to vždycky konzervativněji než Česká republika, která do toho, řekněme, šlápla, i když jsme šli směrem nahoru s těma úrokovými sazbama. Což z mého pohledu, když se podíváme zpětně, bylo opravdu jako rychlej a zásadní skokový, skokový změna úrokových sazeb, tak je jako šokující. Na druhou stranu očividně jako zvládli podchytit tím řadu nepříjemností. Takže... No, přesto ta naše inflace byla jedna z nejvyšších v těch normálních mm. ekonomikách. Samozřejmě tady byl i jiný supermaní. <laughs> A je teda vlastně otázkou, jak by třeba vypadala inflace nebo jak by vypadal ten průběh, pokud by reagovala Česká národní banka třeba liknavějiš nebo šla by s těma sezbama Máš k tomu nějakou teorii, jak by to mohlo vypadat? Já si pověděl, si že by to mohlo být i horší. Že by mohla být větší. Že by tady, mohla být větší. Je. A je, mm, zase problém, naše výhoda je, že furt máme uh, kontrolu nad naší měnovou politikou a můžou udělat tady ty rychlé změny. Naše nevýhoda je naše velikost a otevřenost té ekonomiky, protože uh, my můžeme ovlivnit tu naší situaci pouze částečně. Pak jsme do velké míry ovlivni naším okolím. Německo, Francie, uh, naši obchodní partneři. Slovensko, Maďarsko, všechny tady ty okolní země na nás mají zásadní vliv v rámci Evropské unie. A byť se můžeme snažit, můžeme i uměle nějakým způsobem korigovat sílu koruny, tak i to je omezující, protože v momentě, kdy budete příliš ovlivňovat tu měnu uměle, no tak ti můžete narušit ty obchodní vztahy s tím ostatním zeměmi, Takže musíte trošku jako našlapovat po špičkách i v tomhle ohledu. A to nás dostává do komplikující situace, toho, kdy my bychom to chtěli ovnímit razantněji, ale vlastně kolikrát nemůžeme a spadáme, byť přes naši samostatnost v měnové politice pod ten širší celek té Evropské unie a ve finále i toho globálního. Světa. No a zároveň mi trošku útek ještě z té otázky, jenom jak vlastně hodnotíš ten postup České národní banky, ať už v tom tempu navyšování nebo v tempu snižování. Jo. Je to z toho tvýho pohledu jako ekonoma postup správný? Mně přijde vlastně správný. Co si myslím, že by mohlo být ze strany České národní banky o něco lepší, kdybych si moh dovolit ohodnotit, je být konzistentnější a rychlejší, případně s nějakou jako informovaností k tomu, že k těm skokovým změnám bude docházet. Hmm. To si myslím, že by se mohli vzít zase ponoučení ze strany Fedu, který je konzistentní, informuje jako velmi dopředu a nepřichází úplně ty šokové skoky. Tady si trochu říct, že byť data něco říkaly, nějaký techniky, které jsme viděli, tak neodpovídala potom ta míra té reakce, která přišla. Uhum. A když už teda jsme u České národní banky a jsme u České republiky, tak to, co jsme vlastně viděli v posledních týdnech, je velmi citlivě, citl citl citelně posilující koruna. Což zase by se mohlo zdát v tomhle období, kdy české sazby jdou spíš dolů, nebo jdou dolů mm -hmm. a klesají určitě tempem rychlejším než americký, který se nehybou, zůstávají stejný. A proč koruna? posiluje vlastně v období, kdy ten kurzový rozdíl je vlastně nižší, ten úrokový spread vlastně klesnul a spíš by se teda logicky mělo jako čekat, že bude mít spíš tendenci osoba. Tak co stojí za tím posilováním? Tam se zase můžeme podívat co na ty ekonomické výsledky. Ozná vývoj HDP, nezaměstnanost, která je tady velmi nízká. Máme tady silný ekonomický podklad, Předně průmyslové výroby, zejména v automobilovém sektoru, tak to dává určitý podhoubí tomu, proč ta koruna zvládá držet tu pozici tímhle směrem. Takže to by to to jsou jako hlavní faktory. Oproti tomu, když se podívám na vývoj v Evropě a v Americe, tam teoreticky dochází k horšímu výhledu, tady v těch minimálně z pohledu nezaměstnanosti a tak podobně. Nezaměstnost je furt nízká, jak na úrovni Evropy, tak Ameriky, ale ty data jsou o něco horší. Z pohledu počtu nově vytvořených pracovních míst vidíme ochlazení na tom trhu práce v Americe. Z pohledu růstu mest v Americe vidíme, že už nerostou tak, jako rostly v květnu loňského roku. Ten růst je nižší. Takže určitý indikátory, byť taky nejsou špatné, ale dalo by se říct, že ta Česká republika vykázala lepší. Teda může být faktorem i to, že tedy američani posouvají ten termín, kdyby měli začít úrokový sazby snižovat, protože ten odhad na začátku roku byl úplně jiný, než je vlastně realita. A tam mám pocit, že teda ta, ty měny jako velmi citlivě jako reagují právě i na to, že teda ten, že vlastně ten kurz jako takovej prostě vycházel z nějakého odhadu a říkal, myslíme si, že ty sazby budou nízko dřív a teď se vlastně říká, no oni vlastně nebudou tak nízko, nízko dřív, tak jak, jaká ta reakce? Tu, tu, tu na to, je vlastně hrozně zajímavý, protože teďka jsme viděli nějaký vývoj toho kurzu koruna dolar ale on vlastně může být poměrně jiný právě díky tomu výhledu. Díky tomu, že v Americe zůstanou delší dobu úrokové sazby vyšší, to není horší zpráva pro oslabení dolaru teoreticky. To je v podstatě spíš pro posílení toho dolaru. Takže když si to dáme do toho kontextu, tak uvidíme, jak to bude v následujících měsících. Vlastně by nebylo až tak nepřirozen, kdyby jsme viděli, že to zůstane někde na nějaké rovině, anebo třeba ten dolar může třeba v průběhu června mírně i posílit. Právě díky tomu, že úrokové sazby v Americe budou vyšší, no tak to je zajímavější. Dolar je bezpečnější měna. A pro lidi, kteří si chtějí uložit peníze do hotovosti, si můžou říct, fajn, uložím to do amerického dolaru, kde budu mít úročen ty peníze lépe, než v české koruně, protože úrokové sazby v Americe jsou vyšší. No, a když teda se bavíme o úrokových sazbách, tak my jsme se bavili před natáčením, že bychom zkusili ukázat i nějakou analýzu vlastně takových těch predikcí. Hmm. Tak jak se vyvíjely ty predikce na odhad toho, jak budou rychle klesat americké sazby? A jak to vypadalo na začátku roku, jak to třeba vypadá teď, a jak si myslí, že bude ta realita. Hmm. Protože. Uh, Úrokové sazby americké centrální banky jsou uh, třeba pro aktiva, který my používáme v portfolích důležitý, typicky třeba pro nemovitostní akcie, které používají velkou část vlastně to si majetku vlastně pákují přes úvěry. Takže ta cena té úvěrové služby nebo služby vlastně zásadně ovlivňuje cenu té akcie, která je pořád vlastně nízko, a zároveň vlastně dluhopisy, který samozřejmě taky s tím růstem zaznamenali nějakou ztrátu a poklesem zase zažijou tu nějakou renizanci, že jo, v tom, v tom vývoji. My na to čekáme v portfoliích. Tak kdy ten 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 okamžik vlastně přijde, jak se vyměnili teda ty odhady? Mm. To je zase moc hezký vidět. Pro posluchače, kteří mají možnost se podívat i na YouTube, nebo by vás to zajímalo, tak v našem kratší verzi uvidíte i graf, který ukazuje takový nůžky. Poměrně silný rozevření, kdy na Konce konci loňského roku ta predikce byla taková, že dojde k 6 až 7 násobnému snížení, 6x až 7x snížitý úrokové sazby během roku 2024 Americká centrální banka. V podstatě z toho pohledu konce loňského roku jsme dneska už měli být pod 5% na úrokových sazbách. Někde na úrovni kolem 4,8, 4,5. Ta realita je jinde, jsme pořád nad 5%. A ten výhled se taky zásadně změnil. Ten výhled, který vypadal, že bude poměrně strmě klesat, tak se poměrně hodně narovnal. Pod 5% se dostaneme až pravděpodobně někde, a jestli koncem letošního roku. A tím pádem se změnil i ten výhled na to množství, který, množství toho počtu snižování těch úrokových sazeb. Krom toho, že k nim zatím ještě nedošlo ze strany Fedu, tím pádem už ani nemají tolik času, tolik množství zasedání, kde by mohli snížit ty úrokové sazby, tak ten výhled je, že dojde k jednomu až dvou a spíš to vypadá, že je pravděpodobně, že bude jenom jedno to snížení. A zase průběh se mění. Očekávalo se, že to snížení bude někdy v polovině letošního roku, a že dalo by se říct, že na zasedání, který bude probíhat 10. 11. června, Dneska už ta pravděpodobnost, pokud se podívám, je minimální, že by došlo k tomu, že by vůbec na uh, úrokové sazby sáhly, ať už směrem nahoru nebo dolů. Všechno se to posouvá směrem ke konci roku, takže ta větší pravděpodobnost je, že uvidíme až někdy ve čtvrtém kvartálu první asi snížení a možná jediný. Což samozřejmě. Je vlastně zajímavý, protože to vytváří určitou příležitost. Řekněme, že okamžikem, kdy sazby začnou jít dolů, tak skutečně uvidíme tu renesanci na aktivech typu nemovitostní akce, hmm. rejty, typicky že? ETF, na ty třeba, a na dluhopisech, typicky na těch čím delší, tím lepší v tomto případě, že ty dlouhé dluhopisy budou mít největší tu re reakci. Říká se, že pohyb o 1% směrem dolů bude znamenat nárůst hodnoty toho dluhopisu o duraci což durace doba do splatnosti, že pokud budeme mít třeba 20, nebo výnos do splatnosti, pokud mít třeba 20 nebo 25 let dluhopis, tak vlastně ten skok může být velký. Samozřejmě oni neudělají procento hned, ale dá se asi očekávat, že procento bude nějaká hodnota pohybu, která minimálně v nějakým horizontu dohledným se vlastně dostaví. Takže pořád je tu zajímavá příležitost vlastně k tomu, jak ještě využít vlastně i ty poklesy z těch let minulých. A samozřejmě znamená to potom mít to portfolio diverzifikované nejenom v akcích, které už nějakou část toho růstu vykompenzovaly, ale mít i právě tyhle další aktiva, mít tu diverzifikaci mezi třeba dluhopisy a nemovitosti. Tak ono je to docela hezky vidět i na těch portfoliích, které používáme. Tak když vidím ty aktiva akciový, tak ty už nějakým způsobem započetl ten pozitivní uh, okamžik, ten pozitivní růst, protože jsou ty do budoucna hledící. A to, co vyčkává, jsou ty nemovitostní a dluhopisové pozice. Hmm. Takže vidíme to i v té praxi, a uh, vlastně to není nic špatného. Jenom čekáme na ten okamžik, kdy to přijde. No a v momentě, kdy doinvestováváme nějaké peníze, tak uh, už jenom tím uh, systémem toho rebalancování uh, nám vyplývá toho, že musíme dokoupit třeba nějaký nemovitostní a dluhopisové pozice a nakupuje mi vlastně poměrně dobrou fázi, protože když se podívám na statistiku uh, ohodnocení firm, no tak uh, podívám se na nějaký 20-letý průměry, uh, takzvaný valuace toho, jestli jsem nad tím 20-letým průměrem nebo pod tím 20-letým průměrem, no tak ty nemovitosti jsou pod tím 20-letým průměrem, takže je tam prostor, aby se vrátili, že je to jenom nějaká jako podpora té myšlenky toho, že pokud dojde ke snížení úrokových sazeb, tak tam mají prostor zvýšit ty ziskovosti a vrátit se na hodnocení, který by odpovídalo nějakým dlouhodobým průměrům. Dané, my jsme mluvili taky o těch predikcích, tak jenom jak vlastně to vychází, třeba když jsme si řekli, že ty predikce na pohyby úrokových sazeb úplně nevycházejí, buď se to odsouvá, jak to vychází třeba analytikům na úrovni akcí, jak se daří třeba analytikům odhadovat ten budoucí vývoj toho akciového trhu, se podíváme třeba na S&P 500 jako největší ten index. Tak je to zajímavý pohled. Když bychom hodnotili každého analytika zvlášť, tak zjistíme, že se jim moc nedaří. <laughs> že se moc netrefují. Pokud budeme koukat na ten průměr, to znamená zprůměrujem ty jejich odhady, tak zjistíme, že to S&P 500 se bude pohybovat někde kolem toho průměru a většinou se nepotkává ten průměr v obdobích jako byl COVID. Nebo nějaká větší, větší růstový období, který jsme viděli v roce 23, tak se neočekával tak rychleji růst. Takže v některých obdobích se opravdu netrefujou, je to analytik od analytika, od analitik ale v rámci nějakého průměru můžeme říct, že se ten S&P 500 třeba pohybuje kolem. A to, co je asi zajímavý vidět, tak když se podívám na nějakou statistiku od Bloombergu, tak tam ukazují i nějakou predikci těch významných renomovaných bank a jedna z těch, my je celkem často používáme jako jejich statistiku ohledně vývoje jejich aktiv, jednotlivých tříd aktiv, je JP Morgan. A investiční strateg JP Morgan ukazuje, je Oni to tam hezky označili, je to poslední medvěd z těch investičních strategů. On odhaduje 20% propad na konci letošního roku na S&P 500 oproti tomu aktuálním, oproti ty aktuální hodnotě, kde se dneska S&P 500 nachází. To je takový jako zajímavý pohled, na druhou stranu, když se pak podíváte dál do nějaké statistiky toho, jak se tomu, tomu investičnímu strategovi zrovna dařilo, tak zjistíte, že z jeho posledních třech nebo čtyřech predikcí se třikrát netrefil. Takže. Tak to mi přijde trošku, že už je marketing, že vlastně máš vždycky v té firmě někoho, kdo vysílá tyhle ty opravdu jako negativní krizový scénáře, proto aby když budou naplněný, tak aby si říct vidíte, já jsem to říkal, jeden z našich analytiků říkal, že ten pokles přijde a pak jsou samozřejmě za hvězdu. Sice se čtyřikrát netrefějí, jednou se trefějí, ale je to jako hvězdný výkon potom. Takže řídit nebo neřídit svoje portfolio podle predikcí? Já bych se řídil nějakým investičním plánem. Ty predikce, stejně jako Warren Buffett říká, že je čte jako večerní čtení pro pobavení, tak bych se řídil tímhle s tím. Možná to nutně nemusí i pro pobavení, ale může vám to dát nějaký obrázek, jak nad tím přemýšlí investiční strategové analytice renumovaných společností. Vždycky je zajímavý se podívat na ty data historický, jak se v podobný období chovaly ty trhy. To nemusí být vždycky vodítko, ale ukazuje to nějaký pohled na věc. A pokud se podíváte na letošní rok, který je rokem volebním, a nejenom pro Ameriku, ale v dalších 9 až 11 zemích se volili prezident, tak to samo o sobě přináší kolísavost na trhy. A na druhou stranu to přináší i volební sliby, a v následujícím roce alespoň nějaký částečný naplňování těch volebních slibů. Takže když se podívám na nějakou statistiku, třeba na americké volby, na stoletou historii, na zpáté, no tak zjistím, že většina těch volebních období byla pozitivní. Některé o něco víc, některý o něco míně, ale většinou končili kladně. Předcházela jim vysoká kolísavost v rámci politické debat a tak podobně. Ale i dneska, když se podíváte na sliby, ať už Bidna, tak. Trumpa, tak zjistíte, že tam jsou, řekněme, provoličský sliby typu úlevy na daních, akorát každý je slibuje na nějakém jiném sektoru a každý podporuje trošku jinou částí ekonomiky, ale vlastně to je ku prospěchu finančních trhů. Tak už to samozřejmě ty trhy vnímají pozitivně. V momentě, kdy ty politici slibují nějaké jako zlepšení výhledů tak to se promítá potom do toho zlepšení výhledu. A pak samozřejmě se snaží v tom dalším roce obvykle naplňovat aspoň nějakou část, tak to se pak promítá taky. Většinou to rok povolební byl taky optimistický. Takže z tohohle pohledu historického jsem mírně optimistický v tom, že by to nemuselo být tak tragický, jak třeba ukazuje JP Morgan s jeho 20% poklesem. A... Tak a zároveň, když jsme se ještě bavili o těch centrálních bankách, tak jedno z aktiv, který v posledních měsících hodně performovalo, tak bylo zlato. Spolu s akciemi vlastně bylo to tím velkým jako tahounem vlastně i těch trhů v tom, v tom růstu posledních měsíců. A Centrální banky vlastně po celém světě zlato doplňují do rezerv. Česká národní banka mm. není výjimkou a máme ten plán doplnit zlato o mnoho tun hmm. a do a těch našich celkem prázdných sejfů. Myslím, že jsme aktuálně hmm. někde přes, a, přes 20 tun nebo kolem 20 tun vlastně těch zásob zlata a chceme určitě násobek. A, tak a, a, co zatím stojí? Proč centrální banky do těch svých a, a rezerv vlastně zase to zlato vracejí? Protože v těch posledních dekádách vlastně se spíš zlata zbavovaly hmm. a teď ty zlatý poklady zase nakupují. Tak je to ta nejistota. Je to ta nejistota a geopolitické napětí, který tady máme. Je to Rusko-Ukrajina, který tady přetrvává pro Evropu pořád jako významný prvek rizikový, který přináší nejistotu na ten trh. Máme tady Čína, Tajvan a možné dopady prostě z pohledu nějakých obchodních válek v rámci Čína-Amerika. Máme tady Blízký východ. To všechno jsou relativně silný spouštět se kolísavosti a nejistoty na tom trhu. A ty státy jsou si vědomi, ty centrální banky jsou si vědomi, co to může přinášet a snaží se ulejvat ty peníze do těch bezpečných aktiv z pohledu té nejistoty. A toto zlato prostě je. A to vidíme, že se promítá i do té politiky těch centrálních bank, nejenom České republiky, ale globálně. Takže věřím tomu, že se naplňují nějaký plány, tak jak si říkal, že chtějí dostat násobky množství toho zlata do těch sejfů, tak to není plán jenom České národní banky. Zároveň je dobrý se i podívat, že jak vypadá výdaje na zbrojení a do vojenského průmyslu. Tam se taky navyšovaly, ať se nám to zdá třeba málo, v některých oblastech o 2 až 3%, nebo na 2 až 3% třeba výdajů, tak to je kolikrát dvojnásobek výdajů na zbrojení, než bylo v historii, takže i tady můžeme vidět, co způsobuje tady ta geopolitická nejistota. My jsme minulý den v Londýně, kde tohle téma taky vlastně na konferenci rezonovalo a zároveň vyšel vlastně před pár dny Global Report, Global Wealth Report vlastně pro Family Offices, kde bylo vidět, že jedno z těch témat, jedno z rizik, který bohaté rodiny a ty servisní organizace, které zajišťují zprávu jejich aktiv, vnímají pro ten letošní rok, je právě ta geopolitická nestabilita, určitá nejistota, která na tom trhu vládne a to samozřejmě pro ten, ten typ aktiv hraje. My třeba za využíváme v tom našem konzervativnějším portfoliu je vlastně čtvrtina v tom, tom bruzovně obchodovaném vlastně zlatě s fyzickou replikací, teda, takže fyzicky vlastněným. A vnímáme, že to rozhodně pro tu stabilitu toho portfolia mělo třeba v těch posledních měsících velmi zásadní roli. Dobře, Dane, děkuji za, za, informace, díky, že si udělal čas. Vám děkujeme za pozornost no a budeme se těšit zase u příštích aktualit, příštích investičních výhledů nebo jakýkoliv dalšího jiného našeho podcastu. Naviděnou na YouTube anebo naslyšenou na podcastu. Děkujeme, naviděnou nebo naslyšenou.